Běžec Emil Zátopek patří mezi tu hrstku českých hrdinů, které si přisvojuje celý národ. Knížka o něm mohla dopadnout tudíž jako didaktická slátanina nebo fabulační fraška. Jenomže Jaromíru Švejdíkovi a Janu Novákovi se podařilo vykličkovat mezi oběma těmito variantami a udělat knížku, která je svěží jako jarní jog. Scenaristovi Janu Novákovi se podařilo vykreslit Emila Zátopka zcela civilně, bez aury zbytečného hrdinství anebo nostalgie. No a stejně je na tom i jeho žena Dana. Na stísněné ploše komiksových obrázků pocítíte také tuhý režim 50. let, který ale v zápětí vyrovnává Zátopkova typická přidrzlost a docela vtipné jsou pasáže, při kterých Zátopek konverzuje se svými souputníky na dráze. Příjemně přidrzlá je i kresba Jaromíra 99, který celý komiks stylizuje do dobových propagandistických plakátů a cihlově červeného Zátopkova Gottwaldova. Největší přednost komiksu Zátopek tkví v jeho vyrovnanosti, v tom, že není ani zbytečně patetický, ani zjednodušující, je to prostě velká legrace. Tenhle ten komiks nekulhá ani na jednu nohu, na rozdíl ode mě. Bože. Já chci domů. Garáž zbořil Radio Wave. Yeah,